Pojď si to na chalupě, tyhle, to máš kůček, vole, my máme kurva kilometry ujete. No, ty vole, já jsem, no, já to platím, ty to neplatí, já mám zadarmo telefon, co děláš? Ty, no, Martine, no a já ti si to zavolám, bo určitě jedem zas na Kladno, zpátky, víš? Dobrý, to No. Vadí ti něco? No a domluvíme se potom, jo, jak to tam vypadá, jo? Tak Žult, ahoj, pozdrav to tam. Ty necháš mi volát, kurva, to je investuješ, chatu mu prodáš, kurva, na Ostravici, pod horama. Víš to? To je foter, chatu prodám, synkovi 18 roku, damuju. To je věc, co? Tak. Taky chatu. Chatu. Já vám dám chatu. 10 korun dostanete, kupte si za roku. Ty ne. Ne, já dám Vlasek. Děkuju. Neděkujte. Jak už slyším, že jak budu zpátky za chvilku, já se jenom projdu. Kurva, ty jim to kurva chce zebrat, že? Ne. Ale měl byste cigaretu aspoň. Kolik máš roku? 15. Ukaž občanku. Nemá mu je 14. Je mi 15. Ukaž občanku. Bude, taky bude. On na to nevypadá, dá tak na 35. Ideál, český srdce. Utíkal se. Ale neznám, jako hlavní, ale nevím. Papi, neserte mě. Nebo dostanete do budu. Poslouchej, ty máš dobré kolo, ty neznáš kurva, jak já chytím to přední kolo, já ti ho skurtím. Nevěříš tomu? Normálně ti ho skurtím. Baldau. Vytoč to, Baldau. Máš dobrou šapku, tu se mi líbíš, vole, ty jsi kurva bolševik, že? Kurva, ty máš určitě fotra bolševika. Já nevím, jestli je bolševik. Nevíš? Ne. Já se ho na to neptal. Že tak jmenuje přímo. Kurva, vy se tady žijete. Vy to tady filmujete, nebo co? Pojďte, ty Nejdu. kámo. Pojďte. A bude novinářka, bude novinář. To je dobře. Do čeho mi dáš? Což? Ne. Do Blesku. Do Ostravskej, já jsem Jo. Ostravák. A on to zase. Do Ostravskej mi dej. My jsme Ostravaci, my jsme tu 4 dní. My jsme přijeli Budějovice, Kladno, Komušov, teď jsme tady a jedeme dále. Hydroizolace. Co se směješ, jak... Já to nechápu. Ty mám... Já ti taky vyfotím. Tak jo. Já nejsem dělník. Já se ptám. Já to mám partiu. Jak vám má kolo toho No to je super, hodíte tam na oběd do obědnice. Ne, Na oběd tam do obědnice. ne, já tam chodím kásat. Jej. Jo, já tam chodím na to staropramen. No. Dneska jsem tam přišel a taky Boris tam přišel, jakýsi taky Mongomeráků. Říkám, pivujete jakýsi bezdomovec, nebo co to je za čuračka. A on tam jenom ty šušně počítá. A potom mi říká, pane, nedal byste mi 2 cigarety? A on tam měl normální peníze, on to počítal od skova. Říkám, ne, tu máš celý balíček, kurva, pojď mě v prdele, nepočítej peníze a táhni do prdele. Ona mě hledě, jak berám, já jsem mu dal tu krabičku. Nevíš, co to byl za blbec. Co chlastáš? To není pivo. Víte, synci? Vy se tu lojíte, kurva, ty přestaň s tímto filmovat, no já to nemám rád. Ty, já to mám taky.
Já si máš najdu přes počítač, já to tam mám.